Dámy a pánové, vítám vás u opožděného přání k Vánocům, které je vám, takže bych vám chtěl popřát opožděně šťastné veselé Vánoce. Doufám, že jste si užili Ježíška, že jste dostali hodně dárků. Já jsem dostal lyže, pochlubím se. Co ještě dneska chci řešit, tak je, že bude zítra Silvestr. Hell yeah! Přesně tak. Zítra je Silvestr, tak doufám, že se někdo z vás neopije. Samozřejmě vám ještě budu říkat něco ohledně videí, takže na to se vrhneme hned teď. Budu do videí dávat větší sílu, takovou větší energii do toho, že to nebude takový jak předtím. Možná i začnu, že prostě vymažu ty videa starý a začnu dělat nový videa. O čem by ty nový videa byly? Takže natáčel bych Skyrim mod review, a nebo Skyrim let's play, potom bych mohl třeba natáčet Diablo 3 nebo Dungeon Defenders a ještě Happy Wheels chci zkusit natáčet. Takže to by byly takový základní... Jejda, co to tady vyskočilo? To by byly takový základní hry. No. Děkuji vám, že jste se podívali na tohle krátké video, kde vám přeji k Vánocům. Mějte se pěkně a čau čau.